Dnes přicházím s malým, pro někoho možná trochu kontroverzním povolebním zamyšlením. Do parlamentu se oficiálně dostalo 8 stran. 5 demokratických, jmenovitě ODS, TOP 09, KDU-ČSL, STAN a Piráti. Nedemokratické proruské strany jsou ve sněmovně 3, a to ANO, SPD a motoristé. Ty mají dokonce většinu poslanců. Můžeme se utěšovat tím, že ANO je s přimouřením všech očí rovněž liberální proevropská strana, která nebude hazardovat s naším ukotvením v západních strukturách, ale její nebezpečí je právě v ochotě spojovat se s extremistickými silami, které se netají svou touhou rozbít liberální demokracii a dokonce měnit režim. Demokratické strany se snaží spojovat, aby demokracii ochránili, ale já jsem toho názoru, že je třeba začít na celou problematiku politického zastoupení nahlížet novou optikou. Postkomunistická společnost ovlivněná 40 lety totality ještě není připravena na to, aby bylo jasně řečeno, že extremistické strany nemají v demokratickém systému místo a aby byly bezodkladně zakázány. Co však udělat můžeme? Povolíme kandidovat jen těm stranám, které sdílí demokratické hodnoty. I tato síla je však zbytečně rozmělněna. V demokratických stranách panuje plná shoda na tom, kam má naše země směřovat, a i když se i mezi nimi vyskytují drobné rozdíly, zda mít o 1% vyšší či nižší DPH, zda povolit stejnopohlavním párům adopci hned, nebo s tím nějakou dobu počkat, dokážu si představit, že by demokracie mohla být spravována jen jednou stranou, která by ze zákona měla jakousi vedoucí úlohu. Někteří z vás namítnou, že takový systém by společnost zakonzervoval, nedocházelo by k výměnám názorů a nebyl by zde žádný ideologický vývoj. Tyto námitky můžeme snadno smést ze stolu. Představme si, že by onou stranou s vedoucí úlohou byla třeba ODS. Pojďme se podívat, jakým vývojem prošla. Kam se posunula od strany striktně velebící vykořisťovatelský kapitalismus bez přívlastků. Dnes jde o středolevou stranu vyznávající liberální hodnoty, pro kterou už přerozdělování a dotace nejsou sprostá slova, nýbrž jediný systém, který může udržet v chodu demokratické procesy nejen u nás, ale v celé Evropě. A strana se vyvíjí i nadále. Dnes v jejím čele stojí Petr Fiala, na kterém stále ulpívá smetí v podobě konzervatismu a nacionalismu, ale příště může v jejím čele stát třeba Eva de Croix. Představa, že vláda jedné strany by společnost zakonzervovala a brzdila vývoj, je zcela mylná. Můj nápad se může i tak zdát kdekomu poněkud kontroverzní, ale pojďme na toto téma aspoň otevřít diskusi. A nenechme se odradit starým sloganem konec vlády jedné strany, který se vztahoval před 36 lety k úplně jiné situaci a jehož poselstvím byl požadavek na ukončení totality.